Ahoj, táto, co tady děláš? Čau, kámo. No, stříhám ti něco. Něco ti stříhám. Víš, co to je? Perníková chaloupka. Jak to víš? Už mi to říkal. Už mi to říkal. Je to perníková chaloupka, no? Tak. Já mám vystříháno. A kde máš ty těsto na perničky? To mě řekni. Ukaž, jak vypadá, pojď sem s ním. Je tvrdý jak kámen? Ne. Ne? No, docela dobrý. Máme vykrajovávka. Ale ty asi nepotřebujeme, když jdeme dělat chaloupku, že ne? Tak ty jsi se tady pustil do vlastních perničků, jo? Jo, tady už máme jednu perničku. Dobrá várka. A tady začínáme druhou. Jo, no a ta perníková chaloupka? Tady. A kdo jí dělá? Táta. Táta se do toho pustil. A vy děláte zbytek. A tady, vy děláte. A co to děláte? Spojování, krém šleháte a tak různě, vy? A tady se to takhle vykrajuje. To je teda parádní. A kam to dáváš? Sem. Skvělý. Jdem na to. Ty dáváš záležit? Mamka už nám to tady lakuje. No pokračuj, mamko, pokračuj. První flákání. A takhle se dělá pusa. Kuka? Taká zubatá pusa. Jdeš smajlíky, jo? Kde máš Minecraftáka? Co jsme tady vyráběli? To není Minecraft, ale Jeff, ten tady není. A kde je? Tady. Kde ho máš? To je Jeff, jo? Jo. A kde máš už nějaký hotový ještě další? No. Ty jsou i natřený? Jo. A tady je obří srdce. Obří srdce, to si budete prdělat. Budeme dávat. A tady děláme... Tak do trouby. A tady budeme dělat... Tak udělej, ať se ti tam vyjdou dva, ne? Hezky. Jo. Jo, tak to chci vidět, jak se tam vyjde ten druhý. Přem dáš to na plech. Jak mi povedlo? Povedlo, dobrý je to. Okay. No, a ten druhý? Ten se ti tam nevejde, viď? Tady na to těsto budeš muset válet znova. No tak šupa, válej ještě, válej, válej. Ne, válej, válej! Válej, válej! To čelo mi dej, druhý. Tady jsme udělali takovou celou chaloupku a teď to tady jdeme takhle dát. Tak to hezky přidržíme a zatlačíme. Tak. A tohle je střecha. To se dá takhle sem a tady je další. No, tak to vyzkoušíme, jak to bude vypadat. A takhle to tam bude. Tak to bude vypadat. Už je to zluštěný. Jo. Tak to musíš takhle na mě pustit. Takhle. No ale to nebude vidět, co tady dělám, že jo? Z téhle strany. A že to tady takhle... Počkej. Vydrž, vydrž. A začne moc dola. Tak. A je to. Celý je to nádherně vyzdobený. Hlavičku mu nebudeš zdobit Jeffovej. Necháš tak, ty máš celou třpitkatou. A to jo. Kde máš chaloupku? V mrazáku. Proč? Aby trošku vystydla. Aby zatuhla. Jo, aby zatuhla. Se na to podíváme, jak nám ta holka tuhne. Pěkně. A miláčku, ukážeš mi ještě, kde máš nějaký velký srdíčko udělaný. A svoje písmenko. Tady. A kde máš svoje písmenko? Je tvrdý? Hmm. Tak, můžu zkusit. Teda, to si taky ozdobíš? Jo.
fouká. Tak jo, ukáž, jak se to fouká. Wow. Tak to jsem udělal celý já. Proč kecáš, hele, jdu vidět ty třpitky. Ty máš úplně třpitka tou hlavu. Víš, co ty uděláš? Vemeš si ty třpitky a po celou tu chaloupku ještě posprejuješ. Jo. Bys mohl vidět. Ten sprej je tady. Koukej. Jak je pěkná. Tady je ten sprej. Vidíme dovnitř. Vem ten sprej. Tady je, tato. Hele, já vidím i do chaloupky, hej, jak vůbec má. Tady je ten sprej. Kde je? Ha, tak ho vem. Jde posprejovat. Tak, udělí nám ji krásnou. Krásná, ne? Jo. Třpitka ta. Ještě nakreslit. Takhle ji přesně necháme s tou polevou, hotovou.